zrovna následečně videjka, dneska jsem tu opět s Romy, ahoj. Ahoj. A že jsem si zahrál minihru Get Down, že jsem viděl, že na mém kanálu je docela, jakoby, no, úspěšná a že se na ní rádi díváte. Jsem si řekl, že bych to pro vás natočil tady s Romy. Jinak s Romy jsme chvilku trénovali, ale jinak Romy i trénovala sama, ale nic moc, že jo? No nevadí. A jinak mapy jsou zatím dobrý. Ta Shroom se nějak lepší teďka poslední dobu, ale jednou jsem viděl, že prostě první mapa Pohoda, 2000 coinů a prostě další dvě mapy, jenom samý bedrock to bylo. Žádný coiny, nic jenom. Všechno jenom z bedrocku. To byly ty mapy, nevím jestli to bylo mapama, nebo jestli to nějak pokazilo. Ale oni to opravili, protože tady to už vidíte, že to je normální, už to dá hrát. Já teďka jsem takový blbý pozitiv, tam se nedostal, co? Jo, rip moje FPS zase. 6 nebo 7 FPS, ok. To bych zůstal, nezůstanu, ok. Jak první smrt, to je fakt blbá. Ale k tomuhle se úplně lehko dostanu, ale ještě nebudu mít zase lag, hej, to není možný. Já prostě mám na prostě emerald, tak mi to vlastně. Romy, nemyslíš na ten emerald, že jo? Vůbec nevím. Nevíš prostě kam máš jít, no. A teďka rip moje FPS zase, hej, to není možný. Ještě jsem si trochu, ještě jsem zabočil. Jinak tady mám další blok, jo. A tady jsem skočil nějak divně a docela úspěšně. Jo, tady se musíme, jo. Tady jsem byl úplně na krajičku bloku. Hop, dobrý, mám. Jinak ten pocit, když jsi prostě třeba na nějakém bloku, ale prostě pod tím, ale hned pod tím. Je prostě nějaký třeba diablok nebo tak. Zrovna teď se mi to stalo. Takže ho tím pádem nemůžu zebrat, i kdybych se snažil sebe víc. To je hajzl, on ho vyžral. Romy? No. Nenadávej. Jenom můžeš naznačovat, že nadáváš, jo? Což to ani nevím, jak se dělá. To jsem skočil úplně. Tak teďka, jestli si mi to lagne. Jak tam mám se ten blok, nevím, jestli to mám skočit nebo ne. Nebo se rovnou počkat, aby se mi dobiju hápka. Když jako, no. Já se bojím strašně toho blbýho bloku. Jinak já si počkám, tak si radši zregeneruju. Jinak, no, to už skočím. Měl bych to přežít Pohoda. Dalo mi to 2 srdíčka. A hop. Romy? No. Koukej se doprava do tabulky. Ty jsi z toho z bloku. Hejlo, teďka se budu mega. Tady jsou 4 bloky a já nemůžu pobrat, protože jsou jakoby hodně daleko ode mě a hej, tak to nejde. Já si prostě udělám takovou hnusnou věc, že to dokončím. Jako někdo... Jinak kolik máš pinu? Málo. Kolik přesně? Necelých 180, protože někdo ví. Nevím. Ok, jak já to asi dokončím, hele, já to risknu. No, si neděláš srandu, ne? Ach jo. Já jsem to prostě riskl. Jsem prostě blbej, no. Mýho vám říct. Jedině to, já si počkej, se zregonu se plný srdíčka. A poslouchat, jak se trápí, že máš málo coinů. Jo, dobrý, mám. Hop. Dobré. Teďka ještě si tady vydělám mega moc bloku. Tady. Typku. Jo, mám tě. Už mi jde. Jo, ok. Na ten diablok se asi nedostal, když já to risknu. Nedostal jsem se. A málem jsem mi zemřel, tyjo. Jo, tady. Ne, tankista, tě zabiju. Blbej tankista. Ach jo. Jinak Romy, doufám, že nejdeš za mnou, abys mě schodila kvůli tomu diabloku. No. No, dobrý, takže Pohoda. Pohoda, Romy za mnou nejde. Nezabíjí mě. Já ji můžu, pokud najdu. Takže Romy. Nějaký Romy stícha, ne? Že jo? Romy? Jsi tu vůbec? Jo.
nějak soustředíš, ne? Jo. Jinak mi nevěříš, kolik jsem tady teď sebral Iron bloku, ty vole. Pardon. Pardon to slovo. Typku, ani to neskoušej, nechoď za mnou. Jo, rip moje FPS teďka. Rip můj život, co? Jo. Poison, je to na E. Já prostě musím dostat poison. Hej, cože, ten tankista. Tak já jsem, dobrý. Ne, to není možný. Ne, já to musela do svého bratra. To musela si nám naplno. Já nevím prostě kam mám jít, to jo. To si dáš. Já mám takový menší problém, hele. Hodně menší problém, hodně větší menší problém, tak. Já taky s coinama. Cože? Tak tankisté se dokončí, prosím ten M blok a ten Diablok chce ještě. Prosím. Dobrý, teď si to klidně dokončí. Teďka mi je to celkem jedno. I když tamhle vidím M blok, no. Počkej, kum jak zkusím... Ach jo, tankisto! Ne, kam bych to tam bych to neskočil. To nejde. Jinak já si jdu tady hned, já tady hned tak klesnu dolů, jo, když se nevadí. Romy, nejdej za mnou, dobrý, nejdeš. Já jsem dostal blade na... Týpku! Já jsem blade, co mě zrovna někdo zabije. No, on tam byl nade mnou blok. Ne, vyřešil jsem. Já jsem nevzal ten Diablok, já jsem blbej. Já jsem strašně blbej. Prostě vedle Diabloka ho prostě nevezmu, já prostě jdu dál. Jo, jedno srdíčko mám teda. Hop, tady mám 2 amé bloky, hej, tak ty musím vyřešit. To se klidně teďka zregeneruju, abych je prostě dostal. Ještě půlku srdíčka chci. Dobrý. Hop. Dobrý. Mám je. A tady vidím další amé blok, tak tam musím tak jít, jo. Ale já mám jako už docela dost coinů. Takže je to třetí mapa. Mám teď jakoby málo, ale Já tam málo. já Někdo jsem dostal zkazuje. Ne! Tak to si mi děláš srandu. Ach jo. A víš, co je divný? Je protože předtím, když jsme zkoušeli to natáčení, tak nám to tak mi to furt vypínalo teďka tady úplně krásně. Tak to je divný. Jo, tady mám další 2 ammo bloky, ale tam tomu druhým se nedostanu. Jo, dostanu, ok. Jsem teda na to nečekal, ale ne, prostě. On se nějak v shopu, se tady jako je údržba shopu a tím pádem jsme je vrátili coiny, asi 6000 coinů. A normálně mám 17 000 coinů a tím pádem mám kluku ten kit, jo. Jumper, což máš Feather Falling 3. Jestli teďka dokončí, tak ho zabiju, mám tady Diablok, Iron Block, Diablok a M blok. Tak pojď. Diablok, M blok. Hop. Dobrý. Pojď. Dobrý. OK. Musíme skočit jenom s... Dobrý, mám to. Teď ať si zouškaně dokončí, mám skoro 4000 coinů. Takže pohoda. Já jsem na tom hodně dobře. Jinak, což ty, hele, Romy? No, 340 jenom. No ok, tak já už ty 4000 mám. Takže ty máš 340. Máš 340 coinů. Jo, protože mě jako někdo zvětší. Ježíš, proč jsem se ptal? Ježíš, jsi chudák. Dneska já to asi dokončím, no, protože ten tankista zemřel, takže já jsem na tom hodně dobře. Ne, počkej, já si chci ten emerald. Jo, poda, asi ještě počkám. Jo, regeneration! Regen jsem dostal, tak to je prostě nejlepší, co teďka můžu. Tak ještě Diablok. Nějak mi řekni, jako, až to budu moct zakončit. Spíš takhle, můžu to dokončit? Ty ne, počkej. Sorry, no. Okay. Já jsem jinak si Nevadí. jeden pokus, ale já si skáču trochu parkour, aby mě tady furt lidi neotrovali, pohoda. Lol, moje zvuky. Jinak si uděláme full. 70 levelů a jdeme enchantovat. Sharpne 4. Aspoň Fire 2 a Sharpne 4. Hledáme Sharpne 4. Jinak jako já jsem fakt na tom hodně dobře, hodně moc dobře. Jinak to je druhá mapa nebo první, co hrám? Romy?
No. Jo. To je druhá mapa nebo první? Teď nevím. No já taky právě nevím. Já zase pak kouknu. Ježiš, já mám takový shit enchanty. Mně teda padá jenom protection 3, no. Jako, já si to vezmu, protože chvátám, protože, ježiši. Protože ještě potřebuji enchantnout 3 luky. A ty potřebuji jako hodně dobře enchantnout. A mám kalhoty. Dia, já tě jako koupím. Vezem tohle, No, žádný. krása, power 4 a power 3. Jdu ti koupit kalhoty, Dia, včetně mega rychle enchantnu. Máš tam protection 3, pohoda. Ty si takhle postavit meče a mega rychle musím, ale fakt rychle. Jinak jsem tohleto. Takhle. Tady mám to. A ještě, dělej. Tak mám, tak to mám málo, to nestihnu možná ani. Ok, 55. Já jsem byl, já jsem prostě nevím. A jenom 2 zlaté jablka. Romy, No. ty máš tak všetký brnko. Já jsem tady. Jo. Tady jsem. Bacha, podej mi dělá. Pojď to zabijem. Jinak Romy, bacha. Zrhni, pane bože. To bych stejně nepřižila. Já se nám vyhodím prostě věci, mě vlastně počkej, týpko, ty to komu týp. On tam utopí, chtěla bych. Týpko, to jsem vedla. Tam, když se tam utopí. Co? Kde se On utopí? tam musí moc spadnout do... No, on je tam teklej, jo. Já jsem ho hitl. Cože? Jenom to, Jinak Glej. je to ryb asi, protože já už nemám žádný zlatý jablíčka. Vidíš mě? jo. To je chudák. Já to letu. Kolik vás jsem šípů, ten blbec. Ježiši. Co jsi to tam? Týpku, pojď do něj, týpku. Počkej. Já tam nemám flame. Že tam fakt bugnu. Vidíš, nevím jak to. To je takové nevím jako. Jasně prej tým ne, mi ukázal, teďka jde ještě do mě šmej, když má regent, jo. Ty na čustívku, aspoň hoříš, tak jsi to jako hrá pro mě. Hoř! Takhle, vypadne. Tak jako mohl bych ho dát, jo, ale... On má zlatý jablíčko šmej. Lol, ryb. Ty, já si jdu ryb, hele. Že
jako naplňka A. Bacha, ty to Ne, jako vůbec neví, co má dělat. Víš, to je blbé. Jinak my jsme jenom 3? Že? Miron, hej, vlastně kde je ten Miron? Romy. počkej. Co No to docela daleko. Cože? Jo, dobrý, už ho vidím. Jdu ho zabít a potřebuju to XP nebo alespoň za ty jablíčka. Bacha, to Spíš Já regent, jo. Tak Mirone, pojď sem. Prosím, Mirone. a ten druhý tě jde dozad, takže Pořád ho vidím. Já chci vyhrát díky tomu, že vyhraju díky. Tak prosím tě, to vyhraju, ne? Tohle. Jestli tohle nevyhraju, tak nevím prostě. Týpku! Ne! Hej, ty fakt nezák. Hej, ty máš jeden kill, se dobrá. Jonas má 2, já taky 2 a ty 1. Jsi dobrá. Jinak jdeme ještě jednu mapu. já jdem. Nevím, jestli se tam vůbec dostaneme jako. Ne, Sakra. Hej, my se tam se nedostaneme vůbec. Neboj. Každý tam tady čeká na mapu. Aha, ok. Tak zatím teda střih. OK, jsme tu zpět a nějaké mapy, teďka si nám ukazuju za pár sekund. Jo, tak OK. Tak mi vždycky. Mapy nejsou nějak moc extra, nějak moc jako špatný. Jinak doufám, že se tedy i Romy jako bude vařit. to jsem vůbec neviděl. Viděl to za prvý a za druhý jsem tě pomstil. Ne. Já jsem prostě šel po jenom typku, já prostě zemřu. Vždycky prostě musím zemřít. Ach je, to je hrozný. Ok, dostal jsem regen. To teďka jako není, teďka jsem jako nějak moc ho nepotřebuju. Ale ok, hodí se. Nepožery, má FPS. Když teďka mám 34 FPS, tak mě proč mi to... Oni se na mě zasedli. To mě scházejí jenom mě. Může si holka? Nechápeš? Teďka jsem to mega laglo. A málem, ale fakt jenom málem jsem zemřel. To můžou vidět diváci, prostě jako vyskočím a prostě třeba po sekundě mě to prostě ubyde. Ani pár mě to jakoby hitne a jakoby budu padat dolů. A neštěstí, třeba teďka, no. Ale jen tak jsem se přežil. No, teďka to je zatím v pohodě. Jinak druhý ME blok bych mohl. Je dobrý. Jinak já jsem první, to je dobrý. To sami zatím už mákuje. Jinak kromě ty furt umíráš, jo? Že nejsi vidět ani v té tabul. Některé prostě teďka týpek proletěl, jo, kolem mě. No, teďka No. hitná, okay. Emeraldu. Romy, Jo. kolik máš coinů? 361. OK. Neviděla jsi to, ne? Protože jsem to vyhrál já, nebo tak. To je dobře, no. To je jen a dobře, hele. Na mám ME blok, tak je pohoda. Já si tedy jako skáču spíš pro ty ME bloky a ty iron bloky. A občas jenom ty... Já to jmenuji. Hol si trénovala málo, no.
Jo, tak teďka, jestli mi to lagne, tak nevím, tak prostě zemřu. Tak jako 100% zemřu, protože... Tak, a teďka se musím snažit. Prosím. Dobrý, mám. Pohoda. Prosím. Ne! Prostě si musel umřít, ale jsem musel, že to přežiju. Že mi to ubere jenom jedno srdíčko. OK, tak tady je mega moc bloků, ale fakt mega. Teďka to můžu vidět lidi, prostě. Pak to vlastně můžu vidět lidi, až tam na YouTube, jo. Tady je fakt mega moc těch bloků. Jinak ten server, jako IP serveru bude v popisku videa. Jinak kromě ty máš taky JT kanál, ne? Jsi mi říkala. Jo. Tak Romči JT kanál bude taky v popisku videa. Jo. Takhle jsem přežil, pohoda. Já jsem teď taky mega přežila. Ale já jsem dostal Ameblock a Diablok Ameblock, víš. Jinak já mám 2674 coinů zatím. Kolik to je? 350. Aha, no. Ale Já jsem se ptal. To mi připomeň mi, že jsem teďka řeknu, že už se prostě příště ptát nebudu. Když tak mi to připomeň. A Romy umřela. Tak už teďko dělala tu chybu, já jsem místo shiftu dal Ctrl. nechceš mě shodit, že ne? Ne, poda. Blok. Já jsem zrovna umřel, on to zrovna dokončil. A já jsem to ne. Jo. Když tady to jde úplně, to jde rozpoznat. To je si. Hele, jeden týpek, málem druhýho týpka prostě boostnul na Ameblock. Ne. Jinak kromě, kde seš? Čau. No vždyť jo. Ale žiju. Ej. Látka. Tyště. Ale to jsme se nebyli. Prostě já počkám, já prostě čekám, až prostě půjde, pak to prozabiju. Jako já mám teďko ani ne 300 coinů, no. No díky mě, no, to být ráda. No nebudu ráda, protože... Máš málo coinů a prohraješ to? Jo. Cože? Ne, vůbec jsem teď na to. OK, já mám na 1865 coin, tak teď jsem hodně bídně. Já taky. No. Protože jsem se koupil... Díky mě, že jsem tam bídně, to buď ráda. Teďka Romy bude rageovat. Že jo, Romy? Ne, radši bude sticha. OK, Sharpy 4. Sharpy 4, OK. Protection 3. Protection 3. Romy, jsi tu? No, jsem. Jak? Teďka si prostě musela snít, že jsem tě zabil, že jo? OK, já mám... OK, já chci koupit ještě... 5 levelů si. Ježíš, chudák Romy. Já prostě vidím, jak má úplně shit věci. Teď mě zkazují ty prapáky. Vidíte ten look, ty lidi, tak to je fakt OP look a OP meč. Jinak škoda, to nemám ten fire. Teďka si dám pár srdíček navíc. Ne. A budem říkala ještě 2 jednu. Tak dobrý, mám to. Mám fakt OP věci docela. Mám 20 zlatých jablíček. 4 srdíčka. Sharpness 5, Punch 4, Punch 2, Unbreaking 3, Infinity 1, Flame 1. Pak Full Protection 3 akorát, myslím, že helma.
A helm má akorát Protection 4 a bodky mám ještě, tam mám Feather Falling 4. 13 normálních jablek. Já jsem na tom docela dobře. A doufám jako, že neumřu. Aha. Ale, tak třeba, já jsem fakt blbý. Tak já se nějak zeseš, hele. Ale čo, Romy, pojď za mnou. Pojď za mnou, pojď za mnou. No, byť jo. Když mi jde. Já jsem prostě hned umřela. Jdu z Terminátora. Terminátore, jdi pryč. Aha. Ok, Terminátor zapl. Terminátor zapl svém. Oni tam to A ty aha, on nemůže vylízt. Jo, tak to jo. ježiši, kolik jich tady je? Hej, cože? Jsem ho trochu... Ok, týmku, s tím mám tým. Pojďte být tam to. Bacha má regen. Já vím, ale jsem mou týmle. Ok, škoda. Chci, že oni prostě vyberou všechny česty. Teďka se jdu na jedno místo a tam by měla být stranička. Kolik jsme jich někdo... Ještě týpku. Typu, omg, jau. Ne, jdi pryč. No, dobré. Jo, ty mě do tebe, no. Já zemřu, ale ne, okej, takhle se nám vůbec nepovedlo, ale vůbec. Mě zabыл ten Dragon Rider, on to ještě vyžral ten kill. Ok, tak pojď lobby. Tady jsem. Jo. Mě tak doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, nezapomeňte zanechat like, po případě odběr a my se s vámi loučíme a ahoj. Ahoj.